Vedení hlavního města čelí ostré kritice. Na účtech má miliardy korun, ale nedostatek škol nebo problémy v dopravě či mosty v havarijním stavu podle opozice a některých odborníků neřeší. Magistrát se ale hájí tím, že musí šetřit na plánované velké investice. Více než 100 miliard korun má na svých účtech hlavní město. Investici by přitom zasloužila řada projektů a váznou také rekonstrukce, třeba v dopravě. Nově je v havarijním stavu třeba tahle lávka na pražském Žižkově a bude muset být provizorně podepřena. Ať se zdá Praha bohatým městem, skutečnost je jiná. Ty peníze, které my máme uspořené z minulých let, jsou už alokovány na stavby, které už běží, nebo investice, které se budou rozbíhat. Jedna například metro D, které bude stát kolem 100 miliard korun. Budeme muset koupit ještě vlaky pro tu novou linku. Praha má přitom také nedostatek škol. V hlavním městě prozatím nepřijali na střední školy více než 16% deváťáků, což je nejvíce z celé republiky. Je to nutné postavit ty budovy, koupit ty budovy a podobně. A my rozšiřujeme tu kapacitu. Problém je v tom, že přestože nabízíme přes 18 500 míst, tak v devátých třídách jsme měli pouze 12 500 žáků a reálně by to mělo být, tak jelikož z ostatních krajů se sem hlásí velké množství žáků, tak to nevychází. Praha za minulý rok měla rekordně nízké investice. Je to otázka připravenosti těch projektů. Pokud Praha není schopná proinvestovat, tak by ty prostředky měla postoupit na městské části, které často jsou v těch projektech dál. Já si myslím, že to není ani tak problém nedostatku financí, ale spíš připravenosti projektů. Ty projekty v okamžiku, kdy jsou připraveny, tak se vždycky peníze určitě najdou. Podle radního odpovědného za finance má teď sice Praha peníze na účtech, ale za pár let může být všechno jinak. Máme zhruba 444 miliard zahájených akcí investičních. Ty máme kryty zhruba z necelé jedné čtvrtiny. Tím, že vlastně my to musíme všechno platit z vlastních peněz, protože nám to nikdo nic nedá, tak si na ty velké investice musíme peníze našetřit. V očích Evropské unie i v očích státu jsme bohatý region, tak je to vlastně všechno na nás. Může se pak stát, že sice budou projekty, ale zase nebudou peníze. Lukáš Kubát, Televize Nova.